OK, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modů a pro dnešní video se vydáme na další exkurzi na naší oblíbenou vojenskou základnu, kdyby vojáci měli obdržet vylepšenou Teslu Cybertruck, no a měli by ji dostat plně upgradeovanou a upravenou pro bojové podmínky a pro obranu Los Santos, no a to je úplná symfonie pro moje uši, takže přátelé, vy asi už tušíte, co nás dneska čeká a nemine, když se podíváme na mapu a najedeme si na vojenskou základnu, tak přátelé, tady hned vidíme označenou tu Teslu. Je tady označena jako Special Vehicle, protože v dnešním módu ji mají vojáci schovanou, asi tady to bude hangár, předpokládám. No a ono asi nejhorší na tom je to, že hned tady jsou vedle kasárny, odkud se na nás sesype roj vojáků, který samozřejmě to auto budou chtít bránit, takže asi nás, přátelé, dneska nic lehkého nečeká, nicméně věřím, že ta Tesla za to bude stát, čili přátelé, jedeme směr vojenská základna. Ruku na srdce, nějaký zbraně jako připravený mám, ale nejsem si úplně jistý, že to vůči tanku bude dostatečně, nicméně ale. Důležitý teď bude se hlavně nezastavit a prostě jet, jet hlava nehlava a doufejme, že tank potkám co nejdýl a zatím to vypadá velmi, ale velmi úspěšně. Důležitý je, aby se tank nepotkali na prvních pár metrech, protože to by váš plán mohlo dost značně zkazit, nicméně nám se to podařilo, takže zatím super. No a pokud se na tady z té vojenské základně tak nějak vyznám, tak myslím si, že tudy je ta správná cesta. OK, zatím bez tanku, přátelé, zatím bez tanku, což je jedině dobrá zpráva. Tady už vidím, někde ano, je za náma, přátelé, přímo za náma a tady, ano, tady, tudy, kámo, ježišmarja. Přátelé, nevím proč, nebo asi jako vím, proč mě jdou všechny tanky, kámo, další, takže já se potřebuji dostat tady kousek, kde je ten tank, ano, tudy, přesně tudy, dělej, kámo, dělej, a je to tady, takhle jeden voják, tak pojďme rychle postřílet tyto druhýho, tak to bychom měli, chlape, ty nevstávej, a přátelé, máme tady Teslu Cybertruck a mrkejte se na ty kanony, otázka je, zdali fungujou, výborně, fungujou, a yes, přátelé, fungujou, nazdar, tak paráda. Přátelé, mizíme odsud rychle, protože si nejsem jistý, zdali tady ta Tesla je obrněná. Všichni si určitě pamatujeme ten test Elona Muska, který nedopadl úplně dobře, takže bych tomu úplně jako nevěřil. Nicméně je to vojenská Tesla, tak předpokládám, že snad by nějaký to obrnění mít měla a no teda nevypadá to. Auto máme poškozený po pár nárazech, nicméně to důležité je, ano, to důležité je tohleto. To jsou ty rakety, ze kterých teda my můžeme střílet. Paráda, ty krásu, viděl jsi to? Viděli jste, jak zahnula ta střela? Paráda, tak to mě baví. Policisté, no tak, pánové. Dovolte mi tady uvolnit cestu, díky moc. Tak, takhle se mi vaše spolupráce líbí. A další zátarasy před námi, no tak i s těma si pro ně mrkejte se bez problémů, paráda. Jinak interiér tady z té Tesly, tak vypadá takto, mrkne na ně, OK, nevypadá vůbec špatně, vypadá to, že sklo je neprůstřelný, mrkejte se, je tam nějaký projektil v tom skle, ale nic nám se zasáhlo, což je pozitivní, což je v pohodě, a jasně, mrkejte se, ty krásu, jak jsme rozstřílený, a zatím to vypadá, že teda pancíř na tady svém autě funguje na jedničku, což je to samozřejmě, takže to nám samozřejmě otvírá další cesty v našem dnešním blbnutí, jinak dostali jsme 4 hvězdy jakožto ocenění za naši snahu, díky, super, takže přátelé, pojďme si užít tady z té jízdy, protože kdy se vám podaří řídit takhle obrněný Cybertruck s tady s tím kanonem na střeše, no asi ne úplně každý den, takže pojďme si to hlavně užít, můžeme potom vyzkoušet maximální rychlost, protože víme, že elektroauta mají obvykle velmi, ale velmi dobrou akceleraci, tak jsem zvědavý, jak tomu bude tady ten Cybertruck. Nicméně, ale podívejte se, 206, 207, OK, možná jsem čekal trošičku víc, ale tak pochopte, máme zhruba o nějaký třeba 3 tuny, díky tomu vybavení víc, tak chápu, že asi jako nepojedeme 300 pade, jako byste běžně s elektroautem mohli válet. Například třeba s Teslou Roadsterem, myslím, že to není až takový problém, což teda bohužel tady SUV jménem Cybertruck rozhodně není. Jak to jinak vypadá z first person, když střílíme a taky zajímavě, neříkám nic, ty kráso, ty rakety jak padají ze zhora, to ani nevypadá, že střílíte vy, ono to skoro vypadá, jak kdyby padaly z vesmíru, ale opak je pravdou, ano, skutečně to střílíme my, super, jinak tady z to auto
Pokud byste si ho někdo chtěli vyzkoušet, tak máte ho v popisku videjka. No a můžete blbnout stejně jako já v dnešním videu, věřte mi, je to fakt sranda, baví mě to, mega mě to baví a prakticky pokud tohle auto je nerozbitný, což teda zatím vypadá, že nerozbitný úplně není, ale spíše teda asi obrněný, tak si s ním teda užijete spoustu zábavy a nikdo, fakt věřte mi, nikdo v GTAčku na vás nemá a těch raket, pokud se nepletu, máte neomezený množství. Tak pánové, uhněte s těma zaterasama, to vám nepomůže a já koukám, přátelé, mrkejte se, co to máme v kufru, my tam máme nějaký zbraně, o, my jsme k tomu ještě sebrali vojákům jackpot, oni v tom evidentně převáželi nějakou munici, která už naštěstí je v našich bezpečných rukou a my si s ní můžeme prakticky dělat, co chceme. Takže pokračujeme v terorizování města a podívejte se, jak jsme zničili. Dáme to SUVčko, jedna raketa, auto sice nevybouchlo, ale mrkejte se na to, jak vypadá, tak to je super. Oh, ty vado, tak to jsou blázni. No tak pán to přežil, přežil náš nálet, ale bohužel pak ho teda svaťáci dodělali. No pánové, takhle by se policisté asi chovat neměli. Tak dobrá, jako dálnice v pohodě, ale já bych teď asi zkusil možná cestu do města, protože na té dálnici jako prostě jsme moc OP, já bych potřeboval nějakého soupeře, který dokáže být alespoň trošičku na naší úrovni, což teda bohužel zatím to štěstí nemáme, takže to zkusme vzít na policejní stanici a pojďme tam pozdravit s tady s tím obrovským kanonem. A páni policisté, kde pak vás mám? Nikde? Vy tu nejste? OK, tady vůbec nikdo není v celé policejní stanici. No tak to jste mi zkazili zábavu normálně. Já jsem se těšil, jak je tam potrápíme a bohužel neměli jsme tu příležitost, nevadí. Bylo tam zase dalších několik policejních stanic, tak zkusme štěstí u policejní stanice číslo 2. Uhuhu, tak co schválně, co policejní stanice číslo 2, to už tady hoší statečně bráněj, ale myslím si, že ani to jim nepomůže, ale počkej, tamhle vzadu je hele, helikoptera, můžu ji trefit nebo ne? Povede se mi trefit, no nevypadá to tak, zatím to tak nevypadá, ne bohužel, hele přátelé, na takovou dálku helikopteru asi trefit nepůjde a jinak opravdu i druhá teda policejní stanice je prázdná, OK, vypadá to, že asi všichni jsou tady jako v ulicích a jsou mi v patách, tak proto chápu, že nemají čas střežit policejní stanici, no tak hoši, soráč, já to beru zase někam jinam. A víte co přátelé, pojďme se vrátit tam, kde dnešní video začalo, a to je teda na vojenský základně, protože ano, mám sebevědomí a myslím si, že pánové nebudou kromě teda tanku mít šanci úplně mi tady to auto zničit, tak se na to zvědavej, necháme jim ochutnat jejich vlastních zbraní, jejich vlastní medicíny, no a schválně jak to dopadne. No a myslím, že vy asi tušíte, jak tady to může dopadnout, pouze jedním možným scénářem a to je tím, že my tady prostě veškerou vojenskou techniku zničíme, tak hele, pojďme na runway, abychom tam mohli zničit veškerý stíhačky a tak podobně, aby už neměli šanci, tak hele, tady jsem trák, pojďme ho zničit, to je ono, tak tady hned stíhačka, no bez problémů, na jednu ránu, co tamhle z toho obrovské letadlo, taktéž, no úplná pohoda, cisterna, jasný, tady potom další stíhačka, no pánové, měli byste si asi vaše zbraně bránit nějak obezřetněji, protože pokud vám někdo ukradne Cybertruck a pak s ním dělá to, co s ním dělá, jako třeba já teď, jo, tak za chvilku tady nebudete mít na obranu vůbec nic. Dobrá, tak přátelé, hele, mě už to přestává bavit, já to vezmu zpátky do města, myslím si, že jsme si teda ukázali, že tady ta Tesla je nerozbitná, mrkejte se, rozstřílená a pořád přátelé jede na všech čtyřech kolech, tím pádem konec legrace, moment, můžu zničit tank, schválně, hele, já versus tank, pálíme na ně úplně všechno, co máme a bez problémů, asi na nějakých zhruba 7 rán, tak jo, to mě baví, co first person, hele, mrkněte se těch raket, jak tam na ně normálně lítaj, OK, ale další tank zničený, co tamhle ten vzadu, taky asi bez problémů, no jasně, ty kráso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak to je paráda, OK, dobrá přátelé, konec teda legrace, pojďme skutečně ty policisty ztratit, myslím, že i pro vás je tady to veliko zábava, furt se něco děje a věřím, že většina z vás po skladnutí tohle videa bude do popisku, tady to auto si stáhne a zablbne si stejně jako já, protože ruku na srdce, fakt je to zábava.
A přátelé, skutečně se tak povedlo, já jsem tady zaparkoval k nějakým vesničanům, který se tady jako krče, chápu. Nevím, co já bych dělal, kdybych byl face to face tady s tomuhle tomu monstru, taky bych se asi snažil jako dělat, že tam nejsem, takže v pohodě. No a přátelé teda, půlci se nám podařilo, respektive armádu, se nám podařilo ztratit. Pojďme ještě vyzkoušet maximální rychlost tady z té Tesly. No a myslím si ale jinak, že dnešní video opět bylo úspěšný, myslím, že i celkem zajímavý. Doufám, že vás bavilo. Takže přátelé, poslední testík na dnešní video je teda test maximální rychlosti. A jdeme na to, pokud tam někdo bude překážet. Já si teda přátelé ještě vypnu policisty. Pokud tam někdo bude překážet, tak ho odpálíme, což se tak děje, aby nám nikdo nebránil v testu maximální rychlosti. A teda vypadá to, nebo zdá se, že maximálka bude něco kolem 200, nějakých zhruba 207, 208. Takže jo, v pohodě, já ještě zkusím schválně, protože mrkejte se, tady to auto je totálně zničený, mrkejte se, jak je prostřílený, tak já ho zkusím ještě opravit, tak a schválně, jestli tu rychlost zvýšíme, protože je možný, že těch 207 bylo omezeno tím stavem, který nebyl úplně nejlepší, a vypadá to, že nebylo, přátelé, bohužel nebylo, skutečně teda ta rychlost se na těch 207 evidentně nedostane, což je škoda, ale i tak si myslím, jakože na nějaký třeba 7-8 tunovej Cybertruck s tím pancířem, kanonem a tak podobně, je fakt slušná rychlost. Dobrá, tak přátelé, to bude teda všechno z dnešního videa. Tady ten Cybertruck samozřejmě máte v popisku videjka, stačí pouze stáhnout a blbnout. No a já se těším u dalších videí, mějte se krásně a zatím zdarec.